Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Slay the Spire. Po nějaké době se opět na Steamu objevila docela zajímavá hra. Hra, která v sobě kombinuje prvky karetních her, něco jako Hearthstone, a roguelike her, něco jako Darkest Dungeon nebo taky FTL třeba v téhle kombinaci. Právě tyhle tři hry si myslím, že jsou velkou takovou jako inspirací, nebo spíš, když hrajete Slay the Spire, tak, nebo aspoň já, když jsem to hrál, tak jsem přesně si říkal, jo, tak tohle je jako kdyby Hearthstone, FTL a Darkest Dungeon měli dítě a dali dohromady svoje prvky a vzniklo by právě něco jako Slay the Spire. O co se jedná? No, je to roguelike hra, takže procházíte něčím jako dungeon v podstatě a zabijte nepřátele, na které narazíte. K tomu vám slouží karty, které máte. Máte i deck, máte i balíček karet, který každý kolo, vždycky protože to je na kola, takže každý kolo si losujete nějaký special karty, který tam máte v tom balíčku a hrajete ty karty, máte nějakou manu, kterou můžete spotřebovat. Úplně přesně jako Hearthstone. Úplně přesně jako v Darkest Dungeon, tam proti vám stojí ty protivníci, kteří mají nějaký život, taky mají nějaké schopnosti a něco vám dělají, vy děláte něco jim, až je zabijete, jdete do další jakoby místnosti a tady pak zase přichází na řadu trošku taková ta inspirace z toho FTL, kdy v Darkest Dungeonu sice jste to měli udělaný tak, že byl nějaký dungeon, do kterého jste šli a tam byly nějaké místnosti, kterými jste prošli. Když to v FTL jste měli jakoby na výběr, že jste proskakovali systémama různýma a vy jste si hlavně ještě vybírali, jestli chcete, když jste vlastně skočili z jedné té galaxie do té druhé, nebo to bylo z nějaký sluneční soustavy, myslím, že z jedné do druhé, tak jste si mohli vybírat jakoby tu trasu, kterou půjdete. Jo? Nejenom z planety na planetu, nebo z nějakého toho setkání k setkání, ale pak ještě v té větší mapě jste si mohli vybírat jakoby tu trasu. To je přesně tady i udělaný ve Slay the Spire. No. Hra se teda nachází v předběžném přístupu, stojí 15,99, což je celkem OK, je to teda pouze singleplayerová hra, takže žádný multiplayer se zde nenachází, nevím, jestli by to nějak šlo udělat, možná šlo, no jde všechno, když se chce, ale je spíš asi otázka, jestli to náhodou není zbytečný, což za mou krátkou zkušenost se Slay the Spire vypadá, že docela zbytečný by to bylo i. Je to hra, ve které už v současné době máte přes 200 karet různých efektů, máte zde více jak 50 různých setkání s příšerama, různých bojových setkání, mimochodem jenom nebojujete, jsou zde různé jako special události a jsou zde třeba i obchodníci a tak dále, takže podobně zase jako třeba v FTL, kdy místo setkání, kdy jste museli s někým bojovat, to byla nějaká ta vesmírná stanice, kde jste mohli obchodovat. Sbíráte tady taky peníze, takže ty pak utrácíte. A je zde více jak 100 předmětů, které můžete najít, anebo případně si třeba koupit. Ty levely jsou samozřejmě náhodně generované, takže vždycky každý prostě průchod tou hrou bude jiný a trošku se bude lišit od toho předchozího. A můžete tu odemknout evidentně spousta a spousta věcí. Takže to by bylo takový základní zhrnutí, o čem že to Slay the Spire je. Můžeme se podívat, co se tady nachází. Settings, jednoduché settings, resolution. Mně se to teda spustilo ve 1280x720, tak jsem si to potřeboval změnit. Spustilo se to taky ve Windows modu, takže to nebylo ve full screenu. Máme zde nějaké nastavení volume, což je super. A můžeme si nastavit i frame rate, s čímž jsem nějak vůbec jakoby nehejbal. Tak, máme zde Relic Collection, což úplně se nevím, jakože co to je. Mimochodem nahráno mám jenom chvilku, takže budeme spolu objevovat, co všechno hra nabízí. Ale už těch pár minut, který jsem si zahrál, těch pár her, co tam bylo, který jsou, mám takový pocit, i dokonce součástí tutoriálu, tak mě docela dost zaujalo, abych se rozhodl udělat hned video. Tady máme nějaký ty reliky, to jsou evidentně věci, které různě nacházíte. At the start of each combat, at a random colorless... Už to chápu. To je zase něco, co si vzali z Risk of Rain, jestli si pamatujete, já jsem to hrál před lety. Risk of Rain byla taky roguelike hra, kde jste měli panduláka, mohli jste si vybrat z několika, který měli různý zbraně a různé schopnosti a dělali, prostě zabíjeli ty potvory různým způsobem, za každý se hrálo trošku jinak, ale vy jste procházením těch levelů, vy jste si nic nekupovali, nebo vlastně se tam taky kupovalo, ale sbírali jste takový podobný, jakože v podobném stylu to bylo, že jste měli nějaký přehled věcí a ty jste sbírali a oni měli nějaký efekty, jo, přidalo vám to damage, ty zbraní to nějak ovlivnilo, jo, začalo to dělat tohle, nebo jste měli drona najednou a prostě dělalo to nějaký efekty pro tu vaši postavu. A tohle je to samý, protože vy začínáte s tím, že po každém setkání, po každém boji se vylečíte o 6 HPček, což je super. Já jsem pak našel, to nevím, jestli jsem tohle našel, ale určitě si pamatuju, že jsem našel tohle a vím, že teďka se mi začaly dávat karty a já jsem si říkal, proč si mi dávají karty do ruky. Jo, tohle je Toolbox, který na začátku každého boje mi to přidá náhodnou bezbarvou kartu do mé ruky, takže to je ono. To je ono, to jsou další efekty a vy to sbíráte a teď jsem si říkal, jako, to si můžu vybrat, s čím budu hrát, jakože si vyberu třeba tohle. Jo, a tohle a s tím půjdu do boje, ne, všechno, co najdete, tak máte aktivní a tím jste lepší a lepší a lepší a lepší. Super, card library, karet je tady fakt strašně moc. A jak si všimnete, počkejte, přepnu si myš. Tak mají i různé barvy, colorless jsou bezbarví, to bude něco jako neutral v Hearthstoneu, ne? Nebo něco takového. Curses, kletby, statuses. Karet je tady docela dost. Červené. A jsou tady ještě nějaké jiné? No určitě budou jiné, si myslím, protože... My budeme pokračovat v tom, co máme, protože vy můžete hrát za různý hrdiny. Tam je odemknutý jenom jeden, takže dáme continue. Budeme pokračovat v tom, co jsem měl rozehraný, nemá cenu začínat novou hru. A je to podobně jako, hraju za The Ironclad, za postavu, je to podobně zase třeba jako Darkest Dungeon, kdy vy máte možnost třeba místo, jak si vybíráte tu cestu, kudyma půjdete, tak jo, máte, doleva půjdete na boj, doprava půjdete na obchodníka a středem to je třeba tohle odpočinek. Odpočinek vás vyléčí. Jo, tady to je, že mě vylečí o 30% z mého maximálního počtu HPček. Takže, anebo můžu upgradeovat karty ve svém deku, ale vzhledem k tomu, že jsem teďka bojoval s bossem, taková elita to byla, elite potvora, respektive 3 to byly, tak to mě docela vyčerpalo. Jo a tady vidíte to, tady mám ty, jak jsme se koukali na ty reliky, Burning Blood a Toolbox, ale zajímavé, že nemám aktivní tam ty, co tam byly ty další. Možná si fakt musím vybírat, hele, asi jo, uvidíme, podíváme se na to. Takže odpočneme, vylečili jsme přesně 25 HPček, jak nám to říkalo. Tak, a tady to vidíte, to je, o čem jsem mluvil, to je to, co mi připomíná FTL. A tady je pak asi nějaký super hlavní boss, kdy vy vlastně si vybíráte, začínáte a můžete hrát tady, tady a tady. A teď si vybíráte, kudyma půjdete. Tady máte legendu, co znamená, tohle je klasický boj, tady jsem bojoval s elitní potvorou, tady máte odpočinek, tady máte obchodníka, tady je poklad, se na to chystáme teďka, a tady nevíte, co vás čeká, může to být cokoliv z tohohle. Takže jdeme na poklad, uvidíme. Oho, co to je? Pásek šampionů. A jsou tady různý efekty, jako máte třeba v Hearthstone máte efekty, teď si na žádný vzpomenu, jsem to rok nehrál, já nevím, plácnu Battle Cry, nebo Taunt, nebo Death Rattle a takovéhle efekty, jo, tak tady to máte taky, tady je Vulnerable, tady je Exhausted a tak dále, ještě úplně nevím, co přesně všechno znamená. Vulnerable je, že prostě to má nějaký jakoby negativní efekt, myslím, že ve stylu, že třeba mi budou dělat víc damage, nebo moje zase naopak karty budou dělat méně damage, nebo něco takového. Myslím, že tam ještě se na to podíváme, až to na mě budou aplikovat přesněji. Protože, ale vím, že to negativně ovlivňuje, jo, ono to tady dokonce píše pod tím Vulnerable, to je chytrá hra, hele, to je chytřejší hra než já normálně, protože bych místo toho kecání si to přečetl pod tím. Takže Vulnerable vytváří, že získávám o 50% víc poškození z útoků, tak jsem to říkal dobře nakonec. A weak, tedy slabost, že oslabené potvory dělají o 25% menší damage se svými útoky. OK, takže kdykoliv já na nějakou potvoru dám Vulnerable, což mám jednu takovou kartu, která dává 8 damage a 2 Vulnerable, což jsou jakože na 2 kola to trvá, tak také to aplikuje jeden weak. Takže nejenom, že budou schytávat o 50% víc damage, ale ještě budou dělat o 25% méně damage mě. To je super. Vidíte to, přidal se nám to sem, paráda. Tak, a teď jediná možnost, můžeme mít, je otazník, tak uvidíme, co nás tam čeká, doufám, že ne nějaký boss, nebo elita, nebo něco. A sakra, jo, a podobně jako třeba v FTL vás čekají takovýhle jakoby náhodný nějaký situace, setkání, kdy se něco stalo, nějaká věc a vy si musíte vybrat. Z těch možností, co vám to nabízí, takže spadli jsme do nějaký louže a je vytvořena ze slizu. Snažím se z toho dostat, ale po pár minutách, po několika minutách cítím, že to začíná pálit. Cítím to ve svých uších, v nose a cítím to všude. Vylezu z té louže a zjišťuju, že mi chybí nějaký zlato. Kolik mám zlato? 146. Podívám se zpátky do louže a jsou tam moje mince. Takže jsme ztratili v louži zlato. Tak a teď si můžeme, a ještě je tam nějaký další zlato. Jo, teď je tam ještě nějaký další extra zlato. A teď si můžeme vybrat a to je další věc, kterou bych vám doporučil dělat a už jsem to zjistil minule, no včera jak jsem to hrál a zapomněl jsem to teďka udělat. Koukejte se, vždycky když jdete, na nějakou, událost, koukejte se, co následuje ještě po ní. Protože teďka třeba já mám možnost získat 75 zlaťáků, ale ztratit 11 hápeček, takže bych byl na nějakých 64. Pokud se v následujícím setkání tam mám možnost jít pouze proti elitě nějaký, tak je to docela špatný. Tak bych asi měl docela nahnáno. Já mám sice nějaký lektvar, který mě vyléčí, ano. 3 HPčka za 5 kol, po dobu 5 kol, ale to je málo, jo. A nebo... tady mám ještě 2 síla, ale... pokud tam je třeba jenom obchodník nebo v obyčejní setkání, tak by to bylo v pohodě. Jenže já nevím teďka, protože jsem se na to nepodíval. Takže radši ztratíme 26. Jo, a je tady elita, ale je tady taky odpočinek, no, ty kráso, odpočinek nebo elita, my odpočívat, ale můžeme upravit, jo, jenže tahle trasa, elita vás, mě ta elita vyčerpala, jo, já jsem měl docela problém s tou elitou a tady bude ještě horší, takže já teďka přemýšlím, jestli to stojí za to tam jít a pak mít ještě 3 souboje, to je fakt riskantní, takže radši si vezmeme tohle z toho a zkusíme upgradeovat karty. To nás přesune zpátky, OK, to je dobrý. A tady se můžeme podívat na ten, jo, dobře. Když půjdeme sem, tak máme na výběr pak, tohle nemůže být finále, ne, to musí pak budeme konečně něco dalšího. Jo, ale před bossem je samý rest, což je super, ale tohle trasa je asi nejhorší. Tady je dobrá trasa, že rest, boj, rest, boj, rest. Bojovat s elitou, ono vám to zase, jo, sice je to náročnější ten boj, ale odměna je samozřejmě bohatší zase. Takže jste líp připraveni pak na ten hlavní souboj. No, půjdeme sem určitě teda. A budeme se léčit, nebudeme se léčit asi úplně, ale upgradeneme deck, můžeme upgradenout A jak se to dělá, hele, to je další věc. Jo, my máme tady, to jsou naše karty, které my máme v deku. My máme základní strike, což je tak mimochodem v souboji, na který se snad podíváme někdy, máme 3 many. Jo, tohle je mana nahoře. A my můžeme teda táhnout v podstatě většinou 3 karty, no, nebo 2. Tohle jsou moje nejdražší karty. A máme klasický strike, který dělá 6 damage, máme pak blok. Blok je v podstatě něco jako armor v Hearthstoneu, nasadíte si to na sebe a když vám někdo udělá damage, tak to schytá ten armor nebo ten blok prostě a záleží kolik na vás. Když udělá damage 5, tak akorát přijdete o 5 bloků, že? Nepřijdete o život. Ale kdyby udělal damage 6, tak přijdete o 5 bloků a o 1 život ještě. Tak, pak máme bash, což dělá 8 damage a dává to 2 vulnerable, což jsem říkal přesně. A pak máme tuhle kartu, což je super, to dělá 9 damage a ještě to táhne jednu kartu, to je bomba karta tohle. Tohle to je Body Slam, což dělá damage, karta, která dělá damage stejnou, jako máte blok, takže třeba můžete dát v tom kole blok a pak dáte Body Slam. Takže máte 10 blok a ještě uděláte 10 damage. Super. Teď novou kartu mám Twin Strike, což dělá 5 damage dvakrát. Je zajímavý. Máme Clothesline, což je 12 damage a dá to 2 weak, takže po dobu 2 kol bude mít o 25% sníženou damage ten nepřítel, což je zajímavý. A Thunderclap je, že udělá 4 damage a dá to 1 vulnerable na všechny. Takže všem udělá 4 damage a všem dá 1 vulnerable, což je fajn, bohužel je to jenom 1, takže to samé kolo byste to museli využít. To znamená, máte 3 nepřátele, dáte tam takhle, všem to odebere 4 damage, nebo 4 života a na všechny to aplikuje vulnerable, takže abyste to využili, tak pak ještě je dobrý dát třeba 2x strike na někoho nebo něco, nebo twin strike možná, ale to už se nebude počítat, že jo. Co si upgradeujeme, ale to je otázka. Thunderclap se mi líbí upgradeovatele. 7 damage, to je dobrý. Beru. Hehe, hezký. Tak, to se mi líbí. No a teďka půjdeme asi hele touhle trasou. Sice náhodný setkání je fajn, ale myslím si, že jsme už náhodný setkání měli, tak vyzkoušíme zase boj. Aspoň uvidíte, jak to vypadá. Takže, podobně jako v Darkest Dungeonu to vypadá. Máme zde potvory. Tak, co se zde nachází? Zde jsou karty, které máte v balíčku. Jo, mimochodem, tohle je ta bezbarvá barva, kterou táhneme díky tomuhle toolboxu. Zde máte počet many, zde máte sebe, počet svých života, zde máte nepřátele, počet jejich života, zde máte konec kola, na to bacha neklikat, a zde máte karty, které vlastně, o který jste přišli, nebo který jste odehráli, protože ty mizej, ale který jste neodehráli, jo? V podstatě to funguje trošku jinak než v Hearthstone, že vy odehrajete, dáte konec kola a ty zbylé karty, které vám zůstanou, jdou do tohle balíčku. Jakmile celý tenhle balíček vyčerpáte, tohle se zamíchá a zpátky do to sem. Takže podobně, jak když hrajete, já nevím, prší nebo něco takového. Teďka, nepřátelé, nad sebou mají nějaký značky. Co znamenají ty značky? No, 11... znamená, že v příštím kole, až on bude útočit, já dostanu 11 damage, to bude bolet. Tohle to znamená, že má nějaký negativní efekt, může to být cokoliv, od vulnerable, od weak a i další efekty. Nevím, co udělá, ale vím, že mi neudělá damage přímo, ale že mě to nějakým způsobem negativně ovlivní. Takže když víte, že na vás bude útočit takovým způsobem, masakrozním, tak je dobrý dát asi nějaký ten blok, jo? Nejlíp 2 bloky asi dáme. Tady máme kartu, která je za 0, takže to můžeme zahrát na začátku každého kola, to dostáváme, že jo? Each combat, aha, each combat, to není každý kolo, ale each combat, no možná, no uvidíme. Tohle to, jo a exhaust, to je taky další. Removed until end of combat. Teďka otázka, co bereme jako combat, jestli jako kolo, anebo jestli jako celý ten souboj tady. A cože to dělá? Vyber si útok from your door pile and place it on your hand into your... Aha, Takže já to zahraju, budu si moct vybrat útok z mýho balíčku tady a dát ho do ruky. Co máme za útoky? Já dám dvakrát. No je to na prd, protože já dám dvakrát defend určitě, abych snížil tu damage. A pak zahrajeme tohle, což mi sice táhne kartu, ale... Hele, zahrajeme to jako první, draw hrajte vždycky jako první, jo, aspoň máte možnosti. Tak, vytáhnete kartu, držíte furt myšítko, levý, a teď si ukážete, na koho chcete zaútočit. My budeme asi útočit na tohle parchanta, protože je slabší. Takže se ho zbavíme rychlejc, aby nás neotravoval. Tak, dělali jsme mu damage, táhli jsme kartu, dostali jsme strike. No a teďka zahrajeme defend. Teď už nemusíte na sebe ukazovat, protože to je automatický, že to hrajete na sebe. Takže takhle, takhle. My můžeme dát tohle, ale to je v podstatě asi zbytečný teďka hrát. Ono se nám to zamíchá zpátky do toho. Tak. Jo, teď dostaneme 11 damage. Udělám to teda v podstatě jenom jedno. A dostaneme frail. Frail znamená, že získáváme o 25% míň bloků z té karty pro jedno kolo. Jo, když tam je jednička, tak je to pro jedno kolo. Když by tam byla dvojka, je to na dvě kola. Tak, máme bash, což je super. A neútočí na nás, žádný damage nedělá, což je taky dobrý, protože nemáme žádný blok, bychom nemohli dát. A tady vám to vždycky ukazuje teďka, jakoby, co ten nepřítel chce dělat. Takže on chce použít blok. A buffovat ještě. No, my máme strajky. Tohle by bylo dobrý minulý kolo teda, upřímně. My můžeme dát bash a to udělá 8, to bude 11 a pak nám to přidá, pak to bude 9, takže mu zbydou jenom teoreticky 2. Uvidíme. Jo. Možná to bylo zbytečný dávat to na něj, protože to jedno vulnerable přijde tak trochu jako vníveč. Takže ten... Oh shit, 6 blok a ještě si dal sílu, která zvyšuje jeho útoky o 3, takže bude mít 10 útok. Plus teda asi 3 ještě, takže 13, že by? Jo, ale my můžeme dát Thunderclap teďka. Hele, víte, jak my to zahrajeme? My zahrajeme Thunderclap. My zahrajeme... Jo, vidíte to? Tohle z toho... ten frail? Normálně dostáváme 5 blok. Teď máme 3. My zahrajeme Thunderclap, což zabije tohodle. Tomuhle to dá vulnerable a dáme Twin Strike. Tak jo, to je super. Takže... Bum. Výborně, má vulnerable. A má weekend. Jo, tohle z toho, myslím, že když aplikujeme vulnerable, dostane i weekend. Takže bude dělat o 25% méně damage. Tak a dáme tohle z toho. 7-7, výborně, takže to platí jako ne na jednotlivý útok, ale na celý to kolo. Jakýkoliv útoky uděláte v tomhle kole, tak se to bude počítat jakože plus plus 50%. Tak. A můžeme ho zabít? Nemůžeme ho zabít, co? Tohle bychom udělali 13. Nemůžeme ho zabít. Takže dáme aspoň blok. Aspoň trošku. Tak, on nám udělá kolik? 10? Ne, 7. Takže už si to počítá, ta síla do toho útoku. OK. Dáme mu bash, každopádně. Nebude útočit, takže to je dobře. A dáme strike. Tak. Wow! Musíme ho rychle zabít. Aha, tady máme tohle 100, takže... Máme jenom jeden blok, sakryš. Hele, vybereme tohle. To se bude hodit, protože mu dáme dvakrát vík. A... Bohužel to musíme risknout bez toho. Počkej, my ho zabijeme. No tak my ho zabijeme. Co blbnu, super. Musíte si vždycky počítat lethal. vy ho zabijete. Tak a tohle to nás vyléčilo o 6 na konci souboje. 18 zlaťáků jsme získali a můžeme si přidat novou kartu do našeho deku. A vy si vždycky vybíráte, kterou kartu tam chcete přidat. Takže máme tady Dual Wild. Za 1 mana vytvoříme kopii karty útoků nebo síly v naší ruce. Mně přijde, že jsou náhodný teda tyhle, protože tam bylo taky, vyber si z balíčku, ze svého balíčku kartu útoku a já myslel, že si budu moct vybrat, jakoby, co chci a ono mi to vylosovalo náhodně. Hemokinesis, přijdeme o 3 HPčka, ale uděláme 14 damage, to je něco jako Warlock v Hearthstoneu. A Armaments, to je... Jo, tady každá ta karta je pojmenována. Attack, skill, skill a pak tam bude třeba power napsáno. Získej 5 blok a upgradeu kartu ve své ruce na zbytek boje. To je dobrý, hele, já potřebuji taky něco... Já potřebuji taky něco jakoby na ten blok, já mám jenom obyčejný blokový karty, takže tohle to by bylo hezký. Dobrý, jdeme dál. Odpočinek. Budeme odpočívat. 30% maximálního počtu HPček, což je kolik? Což není dost. Nebo je to dost? Je to dost. To nás vylečí. 25. To nás vylečí. Budeme se léčit? Asi se budeme léčit. A nebo upgradeujeme a budeme se léčit až na konci před hlavním soubojem. Protože tam ještě jeden rest. Budeme upgradeovat. Budeme riskovat, budeme upgradeovat. Něco upgradeneme. Škoda, že si nemůžete vybrat při tom upgradeu jakoby ze 2, jo, ta karta má třeba 2 schopnosti. Tady jsem měl, co to bylo, co jsem to upgradeoval. Co jsem upgradeoval, sakra. Ona už zmizela. Jo, a měla 2 možnosti, nebo má 2 vlastnosti ta karta a já jsem si myslel, že si budu moct vybrat. Jestli upgradeovat to, třeba tady, jo. Jestli upgradeovat deal 9 damage nebo upgradeovat draw 1 kart. A ono to evidentně upgradeuje za mě. Já nejsem si úplně jistý, jestli má cenu upgradeovat tyhle ty obyčejné karty. Možná upgradeujeme bash, protože se mi zdá takový slabý lehce. Za 2 many. Jako slabý, no není úplně slabý, ale jakože chci větší damage z něho. To je krásný. 10 damage a 3 vulnerable. To beru. Takže to vylepšuje v obě 2 věci teďka. OK. To je pěkný, to se mi líbí. Jdeme dál, pojďme dál. Hele, další souboj. 1 potvora, 46 slaver. To bude vyvolávat nějaký otroky, ne? Transmutation X, co to je X? X jako možná, že to je náhodný, ne? What the fuck? Že to je... Že to stojí náhodný množství many, protože mi to dá X random colorless cards into your hand. Ty krásu, tak to asi nebudeme riskovat úplně. 13 damage mi dá, to si dělá srandu parchant. Asi zahrajeme tohle. Tak, a co si upgradeneme? On dělá docela dost damage asi, tak upgradeneme blok. OK. A... Můžeme dát blok další, to bychom pokryli celý ten útok a mohli bychom dát strike. A nebo můžeme zariskovat a dát... Tím ale pádem... Jo, počkej, 2 week toho oslabíme trošku, 25%, to nebude moc, ale trošku ho oslabíme a dáme mu 12 damage. Hele, budeme takhle. Tak, a to si necháme asi. A nebo to zahrajeme teďka? Zahrajeme to teďka, uvidíme. Jsem zvědavej. Tak nic, no. What the fuck? Au. Tak to, tam tu kartu jsem úplně nepobral teda. Máme naše upgradeovaný bash. Co bude dělat? Strategic. Powerful negative effect. Oh, shit. Dobře. Takhle. A takhle. Já vím, že to bylo zbytečný, protože jsme táhli kartu, ale 9 damage je 9 damage a příštím kole ho budeme moc zabít. Jo, jo, příští kole, jestli máme 2 strajky, jakože máme. No počkej, já nemůžu hrát. Já nemůžu hrát útoky, tohle kolo. Haha, tak to je zrada. To je dobrý, to jsem s tím se ještě nesetkal. Takže dáme defend. OK, to je všechno. Sakra. Prej, můžu ho zabít příští kolo. Ještě, že mám upgradeovaný to vulnerable. Jak mi vyprchá. Už jenom jedno. Jo, teď se zpátky zamíchali do toho balíčku. Takže... dáme tohle. 19 zlatá. Lektvar síly. A vybereme si další kartu. Tak. To už máme a tohle nemáme. Co to je? Získej 7 blok. Exhaust random card in your deck. Aha, takže exhaust je jakoby... jo, removed until end of combat. Takže odstraněna do konce souboje. Jako ne kola, ale souboje celýho. Takže já, když budu mít... To je jako discard v podstatě, to je discard v Hearthstoneu. Exhaust je discard, OK. 7 blok je fajn, ty bláho, ale tohle je taky fajn karta. Bloky se hodí, ale... Teď mám upgrade... Dáme blok. Tak jo, dáme odpočinek. Dáme odpočinek. Máme plno doplněno. A teď nás čeká hlavní bosák. A já úplně nevím, jak to uděláme, hele. Uděláme to asi následovně, protože tohle video už je tak dlouhý. Takže myslím, že jsme si vysvětlili zhruba tak nějak jako ten hlavní, tu hlavní podstatu Slay the Spire, jak to funguje. Jak se to hraje a o čem to vlastně je. Takže to tady uzavřeme, ukončíme to a vrátíme se v dalším videu, pokud teda budete mít zájem. Pokud se vám to líbilo, pokud byste chtěli další videa ze Slay the Spire, klidně z toho může být nějaká série, protože tohle je fakt náhodně generovaný, takže můžeme pokračovat až do Aleluja. A mě to docela baví zatím, tak bychom to klidně mohli na pár dílů natáhnout. A záleží jenom na vás. Pište do komentářů, jestli jo, ne. A co a jak. Takže jenom připomínám, hra je dostupná na Steamu, je v předběžném přístupu, stojí 15,99, je to single player, je to kombinace mezi Hearthstone, FTL a Darkest Dungeon a v podstatě i Risk of Rain mi připadá trošku. Takže... Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Slay the Spire a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.